Čus, já jsem Steak a vítám vás u novýho týdenního vlogu. Ještě trošku jsem nachcípanej, asi od soboty to na mě úplně totálně lehlo, kašliček, rýmička, takovýhle ty věci, plus samozřejmě teplotka, takže jsem to pěkně vyležáčkoval, akorát takový nastal menší problém, to, že nám vyply teplou vodu, protože tady staví další baráky a asi tam teďka budou něco napojovat, takže se můžu koupat jedině ve studený, takže to docela peklo. Jelikož už jsem několik dní netočil video, tak mám s tou takový absťák, tak teďka zrovna asi před půl hodinou mi přišel balík z Blindboxu, takže jdu točit mystery boxy, mrtě se na to těším, protože a poněvadž zítra bych měl jít do Prahy a v Praze bych si měl vyzvednout už konečně nějaký věci tady na tu zeď, takže v nejbližší době fakt tu hernu už doděláme v uvozovkách, ještě tady přijdou, nebo chtěl bych, tady takhle nahoru, asi podél, uvidíme, jak to půjde, možná tady, ještě nevím, teďka konkrétně, jo. Muset vymyslet, až tady dám všechno, tu telku a tak. Tak bych tady chtěl takový černý velký poličky, na kterých budou právě nějaký věci z Blindboxu, respektive nějaký postavičky, jako mám teďka ve studiu, věřím, že to bude vypadat hodně dobře, tak aspoň zjistím, co si tady teďka rozdělám. A mrtě se na to těším. Jdeme na to. I když jdeme na to. Vy to uvidíte nejspíš až příští týden, ale já jdu na to. Tak borci, mystery boxy už mám natočený. Teďka se vrhnu na další videjko, budu točit vtipy. Jo. Teď se tady mě někde scénář. Vole. Tak jo, dobrý, už ho mám. Třístránkovej, mám z toho vybraný jenom některý fóry, každopádně nějaký mám ještě v telefonu a jdu se do toho teďka pustit, protože já jsem slíbil, že tyhle ty vaše oblíbené série budu točit častěji a ani nevím, kdy byly poslední vtipy, ale myslím si, že zas tak strašně dlouho to nebylo, ale teď se do toho pustím, dodělám si scénář na Perly ze světa, dodělám Perly ze světa a pak ještě půjdu snad to stihnu natočit 20 faktů a stala se mi samozřejmě úplně úžasná věc a to, že tu svoji hlavní kameru, kterou samozřejmě používám na natáčení, tak u ní mám napůl vybitou baterku a já mám ještě samozřejmě náhradní, pak tady mám nabíječku, tak jsem si řekl OK, tak já se teda nabiju a pak jsem si tak nějak hledal tu nabíječku a řekl jsem si počkej, tady není, kde by mohla být a najednou takový to úplně, jak máte i takový to filmový vnuknutí, najednou ta myšlenka, jak najednou přiblíženě vidíte tu nabíječku a přesně víte, kde je a přesně víte, v jaký pozici. Samozřejmě, že ji mám ve studiu, samozřejmě, že ji mám zaplou v elektrice a samozřejmě, že se mi tam ta druhá baterka už 14 dní nabíjí. Takže doufám, že mi to na tyhle ty dvě videjka, co teďka budu točit, vydrží, protože se mi tam fakt upřímně v tuhle tu chvíli jet nechce, jelikož odpoledne mám ještě nějaký zařizování. Každý den není posvícení, že? Když mám děravou palici. Máme středu. 31 stupňů, krásná práce, už je pěkně teplíčko, v autě až moc, takže jsem si dal takhle klimatizaci na plný pecky a nechal jsem to asi 10 minut a furt je tady teplo. Každopádně dneska jedu do Prahy, jedu tam pracovně, mám tam dvě schůzky, z první schůzky si dokonce něco nejspíš odvezu, protože jsem si domluvil spolupráci, ještě se o ní všechno dozvíte, každopádně je to super, bude to na rok. Takže fakt je to pecka, máte se na co těšit, bude to novej pozad, oh yeah! Pak mám schůzku ohledně Real Geeku, což je firma, která mi dělá merch, která mi dělá trička, čepice, náramky, vaky a tak dále. A brejle, a ty tady mám, hele, stejkovský brejle, borci. Budem vymýšlet nějaký nový věci. Aha, ty jsou horký, ty vole! No, já jsem si tady nechal pití, no, takže to mám teďka takovou čajdu. Já bych měl razit, protože na tu schůzku mám být na druhou hodinu a už je půl jedný a nevím, jak bude vypadat dopravní situace v Praglu, že? Tak já razím a pak vám všechno řeknu. Tak už jsem v Praze, to byla jízda, ty vole. Asi 30 kilometrů jel před náma nějaký ozbrojený konvoj, protože tam, nevím, jestli tam byl tam nějaký obrněný auta, nevím, co převážel, jestli to byly peníze, zlato nebo něco jiného, jo. Každopádně byli to jako policajti, měli samopaly a oni pak sjížděli na nějakou benzinku, to samozřejmě hnedka uzavřeli, aspoň co jsem si všiml. Borec za mnou jel nějakým Arteonu a takhle, fakt jako takhle na to furt čuměl a přede mnou ty auta začaly zpomalovat. Já se jako zpomaluju a koukám za mnou, jak mě furt dojíždí a fakt už je hodně blízko a vůbec nebrzdí, tak říkám, ty ono mě snad nabourá. Naštěstí se na poslední chvíli všimnul, no ale byla to sranda. A D11 se často například ještě používá k tomu, že tam Škodovka testuje auta. To znamená, že se tam dost často objeví nějaký nový prototypy a já jsem dneska jel a taky koukám, že mi přišlo, že tam byla nějaká, nevím, jestli to byl nějaký facelift Kodiaka, Karoka nebo něco. Vím jenom to, že fakt jako když jsem se to auto díval, tak to určitě se neprodává. Akorát samozřejmě, jelikož jsem vzorný řidič, tak jsem to netočil, ale zaujalo mě to, no.
jestli to bylo úplně jiný, úplně jiná Škodovka, nebo jestli to byl nějaký ten Vision E, nebo E-Vision, nějaký to elektrický auto, nevím, to je jedno. Já teďka každopádně doplňu nějaký věci, které máme domluvené, že tu vyzvednu, už je nejvyšší čas, a pak mám ještě další schůzky. Tak, všechno už to mám pořešený. Yes, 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 girl. Každopádně, já jsem zaostřen, nejsem. Schůzky dopadly úplně superové. Domluvili jsme spoustu nových věcí, hrozně se na to těším, hned jak to bude, tak vám to řeknu. Každopádně jako nějak mi nedošlo, že tady je hodně jako sluníčko, jsem to měl zaparkovat někam ke zdi, kde tolik nesvítí. V tuhle chvíli je to hodně vyhřívaná sedačka, co si budem povídat. No, já jsem se dneska chtěl ještě podívat na americký káry, vím, že tady v Praze mají nějaký showroomy, ale časově se nám to trošku protáhlo, takže já budu muset vyrazit, abych vůbec aspoň v 6 byl doma. Každopádně začínám pomalu přemýšlet o nějakých srazech, že bychom třeba v Praze mohli udělat nějaký sraz, protože jelikož jsem nebyl na YouTube ringu, tak si myslím, že bychom mohli někde pokecat. Co vy na to, co si o to myslíte? Dejte mi to klidně vidět do komentářů, každopádně já teďka razím. Čudlino, můžeš mi říct, když tě pustíme, proč se tak zblázníš a všude uděláš Nesquik? Všude rozsypeš Nesquik? Tady ti to jde normálně do záchoda a najednou, když tě pustíme ven, tak se zblázníš a je to všude? Můžeš mi na to laskavě odpovědět? Nebo budeš dělat jako němou? Aha, ty mi neodpovíš, viď? Hlavně, že tady máš jahodu, kterou ani nechceš jíst. Ale všude máš Nesquik. Takže mi k tomu nic neřekneš. OK, tak se spolu nebudeme bavit. Jak myslíš? Máš zaracha. Mladá dámo, máte zaracha. Nebudete koukat na Backstrix ani na Taryho, máte zaracha, mladá dámo. No, teď čumíš, viď? Ale no usmůlu, tohle to už si nevyžehlíš, holčičko. Máš zaracha, doufám, že na vysečení budou samý jedničky. Jinak už tady mám nějaký hračky, který jsem si přivez, abych si je mohl zabudovat do studia, do herny, jak jsem říkal. Ještě to není všechno, ale v tomhle týdenním vlogu se na to dívat nebudem, na to montování a zkoušení, protože na to si bude muset být samostatný video. A to proto, jelikož všichni znáte mé montovací schopnosti, takže možná, že bych to ani nestihl do konce týdne. Máme čtvrtek, já jsem teďka ve studiu. Až teď jsem si uvědomil, že asi minulý léto jsem furt to studio teprve dodělával. Takže až teď, jak jsou ty pařáky, jsem si uvědomil, že to je dobrý, že ho mám na západní stranu, protože než se sem dostane sluníčko a začne prát do téhle místnosti, tak už je odpoledne a to už jsem doma. Každopádně mám tady nějaký věci z těch mystery boxů, takže asi si je tady teďka nějaký pěkně dám. Ale potom zase přijde období, myslím si, že to nebude za dlouho, třeba za 14 dní, kdy si tady vyberu nějaký ty nejlepší postavičky a vezmu si je zpátky domů a udělám si v herní výstavku. To je mohlo být dobrý. Tak, akorát dostříhávám zajímavosti o Černobylu. Borci, nějak jsem se u toho videa rozpovídal, takže místo klasických nějakých 3-4 minut to mám minut 9, ale myslím si, že to jsou hodně dobrý zajímavosti. Na hledání těchto z těch věcí jsem se dal hodně záležet a upřímně spoustu věcí, kterých jsem zjistil třeba o té havárii v Černobylu obecně, nejenom o tom seriálu, tak mně přijde hodně tak jako šílených a ujetých a fakt jsem si řekl, ne, to není možný. Leda, že by to fakt bylo v Sovětském svazu, tam je možný všechno. Těšte se zítra, těšte. Už je tady pěkný pořád, každopádně mám všechno sestříhaný, všechno hotový. A chtěl jsem tady točit týdenní vlog, jenže se mi to trošku protáhlo, protože jsem zvyklý stříhat těch 20 faktů, když je to dvakrát kratší, takže mi to zabralo úplně veškerý čas. To znamená, že week vlog dotočím tady. Tuhle tu barvu právě jsem měl připravenou na Černobyl. Zelená má evokovat radiaci, takže si tam dáme nějakou veselou. Červená je umrtě veselá, to je agresivní, dáme to do oranžový a tady rozsvítím, ať to mám taky trošku normálnější, výborně. Každopádně čekalo mě tady překvapení hned, jak jsem se vrátil ze studia domů, takže se na to jdeme mrknout. Přišly mi věci z Real Geeku, můj merch, který do současné doby používám nebo mám, tak se na to podíváme, co mi vlastně všechno přišlo. Jo. Každopádně plánujeme nové věci, ale tohle co je furt aktuální, jasně. Takže mi přišel novej snapback, respektive staronovej snapback, protože ten, co mám doma, tak už mám hodně dlouho, takže to chtělo výměnu za novinku. Je tady miliarda náramků, ale fakt jako spousta. A všechny druhy, vlastně co se doteď na Real Geeku prodávají, to se mě taky hodně lidí ptá, kde seženou můj merch, protože si hodně lidí myslí, že ho mám doma. Ne, já doma svůj merch nemám, já na to mám normálně firmu. A kupuje se to klasicky z netu prostě, nebo mají dokonce myslím, že i kamennou prodejnu v Pardubicích. V Praze. Takže v popisku máte pak odkaz, kde se můžete podívat za tím, co všechno tam je nabízeno. Takže modrý, černý, červený a bílý, jasné, pak tady jsou klíčenky, stejkovský, brýle, jasně, brýle jsou top. Jako pokud ještě nemáte, tak fakt
neváhejte, čekejte, ty brýle jsou špička a fakt i na festiáky jsou dobrý a na festiák je, věřím, že výborný ještě tohle, na co se taky za chvilku podíváme. Tady jsou pak nějaký popsokety, rebelský, koukám dokonce sešit, ten bude na scénáře, oh yes. Kulich, tak ten se vždycky hodí v letě. A dokonce i mám svůj vak. Každopádně, co je tady? Tady by měl být úplně top věc. Jasně, je to plecháček. Ty plecháčky jsou naprosto luxusní, naprosto bombastický. Fakt to není keramický hrnek, fakt je to plechovej plecháček a věřím, že je na festiáky nebo obecně na pití prostě úplně špička, kámo. Na tábor, ty vole, machrek, svěň prostě s tímhle svým. Fakt se mi to líbí a jsem strašně rád, že mám plecháčky, protože vím, že ostatní youtubeři mají normální klasický hrnky, který se kdykoliv můžou rozbít, ale tohle ne. Tohle se ti nerozbije, protože to je plechový. Takže to za mě úplně strop. Jak jsem vám v minulém týdenním vlogu říkal, a taky jsme na to trošku nakousli, koukali jsme na nějaký ty divné věci z vyše, tak teď se do toho trošku zapředneme, mrkneme na to víc a objednáme něco, co bychom pak mohli dát do dalšího videjka. Já jsem vám vlastně říkal, ať mi to i píšete do komentářů, takže tady to mám teďka vyjetý. Objednej nějaký sneakers, třeba easy, jasně, na vyši, to bude top, úplně kvalita. Ne, hnedka tady to na mě vyjelo, taková top věc. Co to je strašný, to snad ani nejde, ne? Já vím, že my máme takovýhle kráč na jabka a už to jde jako těžko. Nedovedu si představit, že existuje nějaký velký kráječ, který by zvládnul meloun, jo? To je podle mě blbost, to se musí urvat. Jako melon se těžko rozkrojí nožem, na to, aby se to rozkrojilo tímhle, takže nevím, no. Ale tak jako asi to zkusíme. Dáme ho do košíku. Čistič na kola od aut, no ale koukám, že to je na vrtačku, takže to přijmím štěstí vůbec. U tohle letadla už si nejsem jistý, jestli jsem ho náhodou už neobjednával, takže pro jistotu radši ne. Tohle tričko vypadá fakt naprosto luxusně, to je fakt dobře, na festiák si myslím, že bylo dokonalý. Ale kvalitativně se toho hrozně bojím. Zaujaly mě velikosti, jo. XS, S, M, L, XL, buf, tohle. Mají trošku zpřeházený. To jsou takový ty asijské velikosti, kdy XL-ko je třeba jako S-ko, jo. Takže a nebo naopak to není, jo. Takže člověk ani neví, jako má objednat správnou velikost. Při nejhorším by to bylo tričko na spaní, no. Nebudete mi věřit, fakt užitečná věc, co se dá koupit na vyši. Tohle je top, to jsem přesně chtěl, ale nehledal jsem to, ani jsem nevěděl, co to je. A to jsou nějaký nálepky, do kterých se pak dávají kábly. A jich tam 100, no tak to beru. No, tak s tímhle tím bych byl ve družině za frajery se, ty vole. Napsal jsem tuning a furt mi to najde nějaký boty. A nebo neony, vůbec nic jako moc jinýho do auta to nehledá, jenom světla nebo boty. Oh, to je nějaká folie. Tak to bude určitě vypadat, přesně takhle to určitě bude vypadat. Mhm. Hlavně kolik jí bude. Kámo, že bych si na oktávku nechal udělat dřevěný obložení, nebo imitaci dřevěného obložení. To bych fakt vypadal jak frérys. Pokud znáte auta, tak víte, co je tohleto. Pokud ne, tak to je z amerických muscle carů. Konkrétně Dodge Challenger Demon, což je auto, to má asi 800 nebo 900 koní, to je úplný nesmysl. A tohle to má jako ten Demon, jo. Myslíte, že kdyby si to dal na oktávku, takže by to nebylo poznat? Podívejte se, co tam napíšu. Černobyl. A tohleto mi vyjede. Mikiny automobilových společností. What the fuck? Já jsem chtěl aspoň nějaký reaktor. Nebo kus grafitu, to tam určitě musí někde prodávat. Radili jste mi, ať tam napíšu Marvel, tak tyhle ty rukavice plušový vypadají zajímavě, ale myslím si, že v současné chvíli bych asi neměl kam ve studiu dát, nebo v pracovně. Bracha bude mít v červenci narozeniny, tak tohle je docela pěkný, jen tak jako doplňující dárek. Sice jsem tam napsal Marvel a samozřejmě mi tam vyjel DCčko, ale to nevadí. Ach, je to zdarma. Tohle nepotřebuje. Komentář. Úplně mi z toho slzej v oči, když to vidím. Doporučuju, když budete vědět, že do 2 měsíců má prostě někdo party nebo narozeninovou oslavu, běžte na vyš a fakt si tam vyberte. Tam je spoustu blbostí, teď jsou třeba pak nějaký obrovský balóny nebo balónky velký. Tyjo, tak kdyby byly plný heli, jak by to možná bylo dobrý. Když nad tím tak přemýšlím, tak mi tam furt výjíždějí i věci na svatbu. Někdo z rodiny bude mít svatbu. Já nevím, jak je to moc tajná informace, jak nebudu říkat kdo, kdy, co a jak. Takhle, já ne, jo, dobře, nebo my s Martinou ne, jo. A věřím, že jako je tam spoustu věcí, co by se na tu svatbu fakt dali jako dát a vypadá to dobře, jo. Tam někde nahoru, když si sjedu, tak tam byly prostě dřevěný srdíčka, do kterých bylo vypálený jako lav a bylo jich tam za 20 korun 200 a to se dá naaranžovat, že se to dá dát třeba ke každému přáníčku nebo ke každý pozvánce, jo. To je ono, to se mi hrozně líbí, že fakt se tam dá vymyslet spousta věcí. Před rokem, vlastně teď to je fakt jako rok, měla svatbu moje sestřenice a tam měla třeba boty. Svatební boty a měly zvyše a byly úplně nádherný. Měly podpatek podle celý boty
a v něm měli vykrojený srdce a fakt to vypadalo, že to jsou super nějaký extra hustý luxusní boty a oni stály zvyše jako 40 korun, jo. A měla je fakt jako na svatbě. Takže i jestli třeba někdo se chystá na nějaký takovýhle věci, oslava, svatba, můžete mě doporučit. Ty veš, já tomu vyšší nenapíšu, veď, když už ho takhle podporuju nebo propaguju, aby mě dával nějaký lováky. Nebo aspoň ty věci zadarmo mě posílal. Ne, budu si to platit, tak dement. No, hezký oblek, hezký kostým. Asi, ale ne. Hodinky, co mají v sobě zapolovač. Divím se, že to předtím nikdo nevymyslel, to je geniální nápad. Tak, už jsem si doobjednal ty věci zvyše, bylo to dalších 8 věcí, takže už jich mám přes 20. Takže teď už jenom čekat, až mi přijdou. Těšte se na videjko, já se osobně hodně těším, dal jsem tam samozřejmě spoustu věcí, které se vám tady do videa neukázal, ať máte taky překvapení, takže na to se určitě těšte. Tak, borci, máme pátek. Už mi začaly chodit e-maily, že vyskladňují ty věci zvyše, takže doufám, že to co nejdřív přijde. Oni, já myslím, že tady v Evropě teď udělali sklady, takže se to neposílá přímo z Číny. Každopádně můžu si vybrat, jestli tady buď to budu větrat a mít tady příjemně, ale zase na druhou stranu budu tady mít randál z těch bagrů. No, moc si nevyberu. Co si budem? Zjezdili to už důkladně. Každopádně, borci, teď tady pro vás mám zase jednu super pecku od CZCčka. A to konkrétně Honor 20 Lite. Je to taková modrofialová verze, tak jsem se to snažil tady naimitovat právě i za naší pohovkou. No, jdeme se na to rovnou podívat. Mrknem na to. No, tak to vypadá. Zase se vidím. Nice. Dobrý pro ženský. Nemusí chodit na záchod, aby si přepudrovali nosík. Myslím, že už jsem to v jednom videu dokonce říkal, ale ten design Honoru se mi stejně líbí, fakt jako asi nejvíc obecně z telefonů, protože oni to prostě barevně umějí, co si budeme povídat. Není to jednolitá barva, má to prostě různý odstíny v různých úhlech. Když se podíváte na mé vzezření, tak jistě uznáte, že jsem velmi esteticky založený. Každopádně cenově tenhle sem telefon vychází pod 7000, což je luxus. A na první pohled si můžete všimnout, že má tři foťáky. Opět, jeden je hlavní, druhý je širokouhlej a třetí je na hloubku ostrosti. Ten hlavní má 24 megapixelů, světelnost 1,8. Druhý má 8 megapixelů, ten širokouhlej, a světelnost 2,4, ten třetí na hloubku ostrosti má 2 megapixely se světelností 2,4. Takže zase bude to mít fotky s krásným rozmazaným pozadím. Určitě si to ještě vyzkoušíme. I přední foťák je jako hodně šílený, protože má 32 megapixelů a světelnost 2,0. Takže ty selfiečka, co si budete fotit v klubu, až se budete dívat do zrcadla, budou naprosto parádní. Já ho rovnou zapnu, aby jsme si ty fotky rovnou vyzkoušeli, protože to já mám asi na těch telefonech stejně nejradši, foťák. Teď tam mám nastavenou tu clonu. Úroveň světelnosti mi to píše 0,95, to je úplně šílený. Až po nějakých 16. Takže když dáme 0,95, tak by to mělo být to pozadí mrtě rozostřený. Což ano, je rozostřený jak blázen. Když se podívám na ten displej, nevím, jestli to v tom foťáku je vidět, ale můžete si všimnout, že opravdu to pozadí je hodně rozostřený. A teď zpětně, když tam dám těch 16, tak vidíte, že to pozadí je zaostřený. Teď koukám, že ten foťák fakt umí spoustu dalších věcí, tady třeba malování světlem, zpomaleně. Ten časosběr konkrétně znamená třeba, jak je takovýto super zrychlený video, jak tam třeba ubíhají mraky, nebo jak rostou kytky. To je tenhle ten mod. Když se podíváme na to malování světlem, tak tady je samozřejmě světlo, takže to asi tak nepůjde, ale jde to bez blesku nebo s bleskem. A to je takový to, jak to vypadá, že jsou ve vzduchu neony. Světelní grafity, hedvábná voda, stopy dopravy, stopy dopravy se mi mrtě líbí. Bohužel tady před barákem moc stopy dopravy nevymyslím, protože zatím tam ještě nic nepostavili, ale doporučuji vyzkoušet určitě. Tady nahoře ještě umělá inteligence a když si dáte portrét, tak si můžete nastavit i úroveň. Jako, tam je úroveň nejhezčí, jo. To by vás mělo trošku vyžehlit, pokud máte vrásky. Úroveň nejhezčí 10, no tak to musíte být Pamela Anderson teďka. Před 30 lety asi. Jo, tady je rozostření bylo vypnuto a rozostření zapnuto. Jasno, tak to je dobrý. A tady si nastavíte, jaký tam je osvětlení, tak to je nice. Podiové dokonce. Krátně mi si teda i na přední foťák. Jo, jde to, nice. Osvětlení jemné, motýlí, rozdělené, podiové. Tak to zkusíme. Já se neumím tvářit normálně. Jak to vypadá? Ježíš Maria. Tak pódiový si teďka v tuhle chvíli asi nedáme. Dáme si rozdělené. Jo, to je dobrý. Je to rozmazaný to pozadí jak sviň. Jako když se pojám na cenu toho telefonu, tak ten foťák umí fakt hodně zajímavý věci. Ohledně displeje, tak ten má 6,21 palce. Samozřejmě je to Full HD+. Uvnitř je 8-jádrový procesor Kirin 710. Je tam grafický akcelerátor a ramka má 4 GB. Vnitřní úložiště je obecně trošku větší, tam je 128 GB. A samozřejmě tam jde dát i paměťová karta. Pokud rádi paříte mobilní hry, tak tam je i speciální režim GPU Turbo 2.0, který vám zajistí vysokou hladinu FPS.
FPSek. Samozřejmě jste si určitě všimli, že tady je čtečka otisků prstů a kdyby náhodou se třeba v zimě měli nějaký velký rukavice a chtěli si odemknout telefon, tak se to dá samozřejmě odemknout i obličejem. Jako za mě díky CZCčko, protože mi fakt posílají hodně dobrý telefony a tady mě fakt upřímně hodně mile překvapila ta cena. Protože s tím vším, co to umí, jaký jiný telefon za tuhle cenu zvládne tolik věcí. V popisku je odkaz, určitě se tam podívejte, jsou tam další barevné varianty. V tomhle videu jsem neřekl, co všechno tenhle ten telefon umí, takže se tam určitě mrkněte. A vím, že CZCčko k těmhle svým telefonům teďka dává i nějaký dárky navíc. Koukám, že i díky borcům se mi tady hezky práší, tak to je super. Tak to ještě, že tady chodím v botech. Tohle tady bude několik let ještě, to bude super. Zatím teda přemýšlím, jak tady na tu zeď tohle to všechno dát, jako televize, ta je jasná, ta půjde prostě na zeď, tady nechci žádný stůl nebo něco, protože to by se tady, věřím, že převrátilo za chvilku, jo. Takže ta půjde napevno na zeď, nevím ještě do jaký vejšky přesně, ale aby to hezky korespondovalo a aby jsme nemuseli čumět hodně nahoru. Takže když si sednu, asi to půjde pod ty šipky trošku, nebo tak jako na půl. Každopádně ten PlayStation, který je, tak ještě přijde Xbox, tak přemýšlím, jak tyhle ty dvě věci sem dát. Napadlo mě, že když tady bude ta telka, tak nahoru budou ve dvou úrovních poličky, že tady bude polička, tam bude třeba Xbox a trošku veš bude polička, tam bude PlayStation, ať to vypadá jinak prostě, že to není prostě v jedních lajnách furt, to se mi bude líbit. Kabely ty chci, aby byly vidět, ale chci je mít tak jako hezky uspořádaný, aby byly u sebe. A myslím si, že tak by to vypadalo fakt pěkně. Asi černý, ať je to fakt vidět na té zdi. No. Můžete mi klidně poradit, jak byste to udělali vy, ale upřímně fakt se mi sem nechce dávat žádný stolek a na toto dávat, protože jako když tady lidi pařej, tak nebo pařej, když tady lidi hrajou, tak fakt by to mohli schodit. No. Dost se mě taky ptáte, jestli budu teďka točit gameplay nebo let's play. Hele, nevím, v nejbližší době, hele, já vám fakt teďka neřeknu, jestli jo nebo ne, protože to, co já bych chtěl točit, tak vy byste se na to asi nedívali, protože by to bylo Need for Speedy a koho zajímá jako čumět na někoho, kdo furt jezdí s autem, jo. Jsou nějaký hry, které bych si klidně možná i natočil a myslím si, že by mohly být zajímavý, ale nejsou nejnovější, no, co si budem povídat. Mě spíš baví takový ty starší hry. Já je furt beru jako celkem nový, když se na to podívám zpětně, tak jsou fakt třeba 15 let starý. Spor je bombastická hra, kde si vlastně stavíte své vlastní zvířátko, respektive svého vlastního prvoka nebo nějakou bakterii, kterou pak upgradeujete a nakonec z ní je živej tvor, co staví města, jo. Takže těch her je samozřejmě víc. Možná jako nějaký hororovky bych mohl natočit, protože já se hrozně bojím. Já se vždycky strašně vžiju do té role, té postavy a pak se hrozně bojím, takže to bych mohl někdy natočit, to si myslím, že by taky mohla být sranda. Tak už to pomalu ukončíme, takže se podíváme, na co nám týden dal a týden taky vzal. Tak v neděli to bylo 20 faktů na Vždycky most, to se vám hodně líbilo, za to jsem strašně rád. Pak v úterý to byly věci, které si nesmíte zapomenout a vzít si je na festiák, tak pokud se chystáte na nějaký festival, my s Martěou se určitě chystáme na Sázava Fest, takže pokud jdete na Sázava Fest, tak se tam určitě uvidíme. Pokud tam nejdete, tak se tam asi neuvidíme, to dává úplně smysl. Na to se mrkněte. A ve čtvrtek včera vyšly takových 10 nejznámějších, nejzajímavějších konspiračních teorií, takže na ty se určitě taky podívejte. Psali jste mi tam další konspirační teorie, jako třeba placka, jako plochá země, a to mě přijde jako už totální bullshit, jako to snad ani nejde brát, jako ty lidi vážně, že vážně přemýšleli nad tím, že země je placatá, jo, to je jedno. Takže na to se určitě podívejte. Zítra 20 faktů na Černobyl seriál, ale zároveň i reální fakta o té jaderný elektrický továrně, jaderný elektrárně, jasně. A to by mělo být asi všechno, takže tak. Mějte se krásně a uvidíme se u nějakého dalšího týdenního vlogu. Ahoj.